Takže Renault po skoro 30 letech ukončí model Megane, aby na jeho místo mohl nasadit nový model, který se jmenuje Megane. OK. A co tahle rošáda znamená pro zákazníka? Přicházíme o něco? Nebo spíš získáváme? Renault se rozhodl, že na doutnajících pozůstacích svého legendárního hatchbacku představí jeho moderního nástupce a v dnešní době, jak asi mohla vypadat reinkarnace klasiky? Hádáte správně, pokud si myslíte, že jde o elektrický crossover. Překvapení jako blázen. Jak si ale v dnešním videu ukážeme, tak ono všechno není tak úplně, jak se zdá a ve finále si pro nás Renault připravil i několik překvapení. Renault udělal se svojí novinkou něco nečekaného. Zatímco v dnešní době veškerý auta neustále bobtnají až do komických rozměrů, oni se rozhodli jít naprosto obrácenou cestou. A novinka je oproti odcházejícímu hatchbacku menší. A to výrazně menší, na dílku o 16 cm. Zároveň má ale výrazně delší rozvor. Teďka ale k té crossoverové části. Na výšku narost jenom o nějaký 4 cm a světlá výška je jenom 13 cm, což je úplně normální hodnota pro klasický hatchback. Tohle není SUVčko, není to crossover, je to hatchback. Jenom trošku stylizovaný do podoby, aby se podobal crossoverům nebo hatchbackům, protože lidi to dneska tak strašně moc chtějí. Přestaňme se ale pro něj chviličku najít nějakou škatulku, protože dnešní trh je stejně tak rozvrácený, že nálepkovat jednotlivý modely vůbec nemá smysl. Podívejte se na to, jak to auto vypadá. Je nádherný. Využívá všechny stylistické prvky moderního designového jazyka Renaultu, takže je na první pohled jednoduše zařaditelný. Zároveň je ale posouvána zcela jinou úroveň. Je ostrý, je moderní, absolutně nepřehlídnutelný. A na první pohled to působí jako drahý auto. Tohle je skutečně jeden z nejhezčích elektromobilů na trhu. Minimální prosklení, prakticky neexistující převisy. Vypadá to, že francouzský design se zase vrací na vrchol. Takže se ukázalo, že nám Renault lhal jak s ukončením Megane, tak s tím, že nástupce bude crossover. Alespoň o tom, že je elektrický, rozhodně není pochyb, protože platforma je od začátku vyvíjena společně s Nissanem, u nich se to prodává jako Ariya a vůbec neumožňuje zástavbu jakýkoliv spalovací jednotky. Naopak ale umožňuje zástavbu dvou velikostí baterií, ta menší má 40 kWh a ta větší, kterou tady mám já, má 60. E-Tech taky můžete mít z dvojicí výkonu s tím, že ten základní je 96 kW a ten silnější je 160 kW. K tomu ještě tvrdí muziku 300 Nm. Silnější variantu tady mám já. A že 220 koní není málo. O tom vás asi nemusím přesvědčovat, protože je to stejná hodnota, jakou měl první RS-ovej Megane. A když na E-Tech šlápnete, tak se umí hezky elektricky rozfrčet na vlně elektrického krouťáku. Renault se taky samozřejmě snažil zapracovat na hmotnosti a nejenže samotná konstrukce byla vyvíjena tak, aby byla co nejlehčí, ale zároveň i na baterce si dali záležet a i přesto, že je o 20% větší, co se týče kapacity než doteď, tak je o 40% lehčí. Celá ta placka, která je teďka u mě pod zadkem, má nějakých 390 kg. Pořád to není zrovna žádná lehká váha, ale když byste si vzali nějaký dvoulitrový diesel společně s automatickou převodovkou naplnili to kapalinama, tak ten rozdíl v hmotnosti nebude až tak drastický. S tím rozdílem, že vám to všecko nevisí před autem, ale máte to hezky rozložený pod sebou, přímo mezi kolama, tak jak to má být.
No, co se týče výkonu, tak u elektromobilů si na výkon asi nikdy nikdo nestěžoval. Upřímně si myslím, že těch 220 koní je i víc, než by tohle auto potřebovalo. Ale hej, vždycky se vyplatí mít trošku nějakou rezervičku v záloze, že jo? Ale jenom kvůli tomu, že to dá stovku lehce nad 7 sekund, má to 220 koní a 300 Nm, nečekejte, že vám tohle auto bude chtít přerazit zrychlením páteř. Celý ten systém je naladěný velice jemně a citlivě a troufnu si říct, že taky správně s ohledem na to, kam Megane E-Tech míří. Výkonu tady máte samozřejmě dost, si tady můžete pomačkat nějaký režimy a i když to dám do sportu, tak reakce na plyn je sice dost intenzivní, ale není nějak brutální. On ten výkon tak jako hezky najíždí, graduje a nestane se, že by vám to cukalo hlavou. A u podobného auta je to podle mě naprosto v pořádku. I s takhle vysokým výkonem je pak jízda hezky klidná, je to nakalibrovaný dobře a upřímně skvěle mi to k tomu sedí. Za co ale musím Renault rozhodně pochválit, takže i když dáte úplně kotel, tak dovnitř neproniká takovýto otravný pištění. Je vidět, že si s tímhle dali skutečně práci. Můžete si taky pádli pod volantem ještě ladit, jak silnou míru rekuperace chcete. V té nejsilnější se dá auto opravdu používat jenom na jeden pedál. Co je škoda, že někdy od nějakých 10-15 km už musíte převzít kontrolu nad autem vy. To znamená, že čistě na rekuperaci samo nezastaví. Víte, všechno, o čem bychom se tady mohli bavit, by byly úplně takový ty klasický elektromobilní řeči. Renault ale ukazuje, že i tady umí překvapit. Mně je úplně jasný, že všichni klávesnicoví ninjové už teďka žavej své párky, aby mi napsali, že elektromobily jsou sice lokálně bezemisní, svůj výfuk mají ale přesunutý někam jinam. A víte co? Já s váma souhlasím. Výroba elektromobilu je určitě něco, s čím by se mělo počítat v rovnici jeho udržitelnosti. Naštěstí to ví ale i Renault a proto strávil společně s Nissanem posledních 10 let vývojem nového elektromotoru. Megane E-Tech nepoužívá permanentní magnet, namísto toho má vynutý rotor. Motor je tak menší, lehčí, co je ale mnohem důležitější. Nepotřebuje žádný vzácný kovy. Podobně je tomu taky u baterie, která je vyrobená nejmodernější technologií NMC, která radikálně snižuje potřebu kobaltu. Zároveň jde taky o jednu z nejtenčích baterií na světě. Na výšku má jenom 11 cm. Taky je speciálně designovaná tak, aby se v případě požáru dala uhasit do 5 minut. Ani tohle ale není všecko. Velká část dílu na Renaultu Megane E-Tech je vyrobená z recyklovaných materiálů a uvnitř je z recyklátu. Téměř všecko. Ve výsledku to tak znamená, že ekologický dluh z výroby Renaultu Megane E-Tech je tak malý, že i při dobíjení z naší uhelné elektřiny ho dokáže srovnat za nějakých 50 až 60 tisíc kilometrů. V případě, že dobíjíte ze soláru, klidně i za půlku. Kdo by nabyl pocitu, že díky takovému tomu dravému dynamickému vzhledu a relativně vysokému výkonu by mohl být Megane E-Tech i trošku takovej sportovněji střižený hatchback, tak to vás musím zklamat, přátelé, protože z tohle auta je naprosto cítit, že se orientovalo především na klidný popojíždění a na luxus, jakýsi prémiový projev, což je obecně takovej styl, kterým se poslední dobou francouzský značky snaží prezentovat, že jo? I u Peugeotu jsme si všimli, že se trošku láduje do vyšších sfér. No, ale Renault na to nešel úplně špatně. Žádný auto nemůže být považovaný za luxusní, dokud v něm není ticho. A tady už samozřejmě z principu pohonu to dost nahrává. Ale Renault se s odlučněním skutečně vyřádil a dokonce vynalezli a nechali si patentovat nový styl odlučnění, kdy mezi baterkou a kabinou je jakási prýžová vložka, možná by se to dalo nazvat něco jako obrovský silenblok, který nejenomže tlumí zvuky, ale zároveň filtruje vibrace odvozovky. Tenhle styl odlučnění nejenomže funguje líp než klasický postupy, zároveň je ale taky lehčí. A musím říct, že odlučnění Megane E-Tech je skutečně na špičkové úrovni a až někde kolem 140 na tachometru se teprve začíná ozývat aerodynamický hluk. Co je ale pro mě nejdůležitější, přeci jenom s podobným autem budete asi nejvíc času trávit ve městě, na okreskách, nějakým takovým tom popojíždění. Takže od podvozku se sem nedostává vůbec, ale vůbec nic.
Megane E-Tech je skvělou ukázkou toho, jak můžou městská auta profitovat z přechodu na elektromobilitu. Protože, jak jsme si řekli, je výrazně menší než dosluhující Megane. Ubíralo se ale na místech, kde už to nebylo potřeba. Není tady žádné výfukové potrubí. Auto tak může končit prakticky hnedka za zadním kolem. Není potřeba sem naládovat velký motor. Má tak mnohem kratší kapotu. A i přesto, že se bavíme o menším autě, takže ve městě se líp vejdete, zaparkujete všude, celkově pro pohyb je to lepší, tak má větší kabinu. A nebavíme se jenom o prostoru pro posádku, dokonce i kufr je větší, a ne o málo, o celých 40 litrů. Megane E-Tech má teďka 440 litrů. Jediný, co se mi nelíbí, takže kufr má opravdu vysokou nákladovou hranu a díra do něj na hatchback je poměrně malá. Ale představte si situaci, že by se jednoho krásného dne Renault rozhodl, že udělá Megane E-Tech v kombíku. To auto by bylo stejně velký, jako je teďka Megane v hatchbacku, mělo by ale větší kufr, než má Megane v kombíku. To si myslím, že by mohlo mít úspěch. Z přechodu na elektrickou platformu vnitřní prostor opravdu výrazně získává. Před nohama máte dokonce víc místa než v Meganu, nad hlavou je to podobně průměrný. Jediný co, tak kvůli tomu, že v podlaze je baterka, tak pod sedačkou není žádný místo, kam byste si mohli zasunout nohy. Na druhou stranu tam není ani žádný středový tunel, takže si tam můžou sednout i tři lidi. No a kvůli tomu, že tady není taky žádný středový tunel, tak si s tím mohl Renault trošičku víc vyhrát. Máte tady různý odkládací přihrádky, můžete si postavit vlastní velikost držáku na pití. Tady máte velikánskou díru, kam můžete šoupnout třeba kabelku. Tady je další velká díra, držák na telefon. Je to opravdu chytře využitý prostor. Kde ale Megane E-Tech naprosto deklasuje svého spalovacího předchůdce, tak je kvalita zpracování a zvolený materiály. Když si sem sednete, připadáte si jako v prémiovce. Všechno je potažený koženkou s kontrastním prošíváním. Tenhle krásný hliníkový dekor, plus tady dřevo, který asi teda není dřevo, ale vypadá parádně. Navíc jak je rozšrafovaný, tak má takovej jakýsi moderní osmibitový nádech. Je to opravdu krásná kabina, která působí hodnotně. Snad jediný, co bych mohl vytýkat, tak kvůli dosažení toho cyberpunkového vzhledu, je prosklená plocha opravdu malá a výhled do všech směr je přinejlepším průměrný. Naštěstí je tady místo zrcátka kamera, která má opravdu hodně široký záběr, takže je to nějakým způsobem kompenzovaný. Vím ale, že hodně lidem tenhle styl nevyhovuje, protože na rozdíl od klasického odrazu, tak na tenhle malý displej, když se koukáte dopředu, musíte přeostřit a pokud máte slabší oči, nemusí to pro vás být zrovna příjemný zážitek. Pokud jde ale o samotný jízdní projev nebo komfort jízdy jako takové, musím říct, že tady to není úplně tak jednoduchý posoudit. Protože zatímco primární tlumení je doslova plyšový medvídek, a auto se v něm jenom tak v klídku pohupuje, žehlí si nerovnosti bez toho, aby se něco přenášelo do kabiny. Tak přece jenom musím říct, že sekundární tlumení není úplně dokonalý. Možná za to můžou ty gigantický kola. Upřímně, proč potřebujeme mít na 4,2 metrů velkým crossoveru 20? Ale pokud přejedete třeba takhle přes série nějakých krátkých, ostrých nerovností, tak s tím, jak je naladění tlumiče opravdu hodně benevolentní, tak dovoluje kolům cestovat přeci jenom trošičku víc, než by bylo zdrávo. A s tím, že 20 jsou přeci jenom pořádný kus neodpružený hmoty, tak pokud najedete na nějakou žaluzi z krátkých ostrých nerovností, tak se zkrátka rozkáčou, nestíhají se dostatečně rychle vracet na silnici. A tu a tam to vyústí v takový nepříjemný zadupání do kabiny. Věřím tomu, že by se to dalo vyřešit menšíma kolama, aby tyhle 20 vypadají naprosto uchvatně. Osobně bych raději sáhnul po něčem kolem 18 palců. A tam věřím, že tohle auto by jezdilo ještě o kousíček líp. Tohodle chování si ale všimnete nejvíc ve městě, protože překvapivě, jakmile město opustíte a do karoserie se dostane trošku setrvačnosti, tak se podvozek najednou zásadním způsobem uklidní. Možná za to z části může i ta relativně vysoká hmotnost, byť v této kategorii 1700 kg není opravdu žádný drama, ale najednou si kola začnou s povozovkou povídat daleko intimněji
a nemají tendenci někam odskakovat, vycestovat nebo vás poslat někam třeba trošku mimo z vašeho udávaného směru, kdyby se ty vlnky objevily v zatáčce. A pak si najednou uvědomíte, že Renault Megane E-Tech posouvá jízdní vlastnosti Meganu jako takového opět do zcela jiný sféry. Ono samozřejmě tím, že máte si 13-14 cm nad vozovkou necelých 400 kg, které jsou navíc perfektně rozložený mezi kola, ty jsou tím pádem všecky rovnoměrně zatížený, dostává se jim perfektního gripu a auto je skutečně výborně ovladatelný. I přesto, že tady nejsou adaptivní tlumiče, jenom klasický pasivní, ta karoserie se nijak nenaklání. To vysoký sebevědomí, který vyzařuje z podvozku Renaultu Megane E-Tech, je opravdu zatraceně příjemný. A upřímně, tahle platforma jezdí líp než její konkurenti. Teď se ale pojďme na chviličku věnovat tomuhle. Megane E-Tech kompletně přeplul do moderní digitální dotykové doby. Proto tady máte v podstatě všude jenom displeje. První, co musím říct, tak jsou to jedny z nejkrásnějších displejů, co jsem v autě kdy viděl. Nádherný barvy, perfektní rozlišení, i na přímém slunci fungujou. Ale tohle teďka chviličku nechme stranou. On se totiž v autech v poslední době rozmohl takový nešvar. Automobiloví výrobci se snaží naučit auta stále víc, více přiblížit našim chytrým telefonům a operační systémy nebo infotainmenty jsou stále komplexnější, složitější a ve výsledku to znamená to, že najít v tom cokoliv je prakticky nemožný a navíc se to seká. Což je k steku především, když si to porovnáte třeba s telefony, kde si můžete koupit na eBay libovolnou šunku za 12 stovek, kterou složilo nějaký 10letý dítě při noční směně v Pákistánu a on vlastně funguje rychle, protože má Android. A Renaultu s tímhle už pravděpodobně došly nervy a nakoupili si systém Google Automobil od Google, což je s troškou nadsázky, prostě tablet s desítkovým Androidem, který bude vždycky dostávat ty nejnovější updaty. A funguje to úplně stejně jako váš telefon. Máte tady dokonce i obchod Play, ve kterém si můžete stáhnout oblíbený aplikace. Google mapy mají všechny dopravní informace i funkce, na které jste zvyklí ze svého mobilního telefonu. A především je to absolutně rychlý, absolutně jednoduchý. I tahle vertikální orientace mi vyhovuje, protože zase je to něco, na co jsme zvyklí z našich chytrých telefonů. Samozřejmě je tady nějaká lehká Renaultí nadstavba, abyste si mohli hrát s asistenty, nastavovat různý světýlka a takovýhle blbosti. Ale všecko, je to obrovsky jednoduchý, krásně graficky zpracovaný a především to funguje. Samozřejmě je tady i bezdrátový Apple CarPlay, ale upřímně, tohle je první auto, ve kterém jsem neměl žádnou potřebu to využívat. Samozřejmě můžete v nastavení ovládat i elektromobilní funkce, jakože si třeba odložíte nabíjení, kdy chcete, aby se vám auto začalo nabíjet, nastavíte si, kdy se vyhřeje, kdy se vyklimatizuje, můžete si taky nastavit, do kolika procent se bude nabíjet baterie. Tohle to jsou zkrátka věci, které k dnešnímu elektromobilu už patří a můžete si třeba taky zvolit zvuk, jaký auto vydává, pokud jede pomalu. A to není vše. Navigace sama plánuje cestu podél nabíječek a čas příjezdu počítá i s nabíjením. Plánování cest se vám tak výrazně usnadní. Luxusní interiér, skvělý infotainment, který vás vůbec neotravuje, i přesto, že je celý dotykový, tak se nezapomnělo na ty nejdůležitější tlačítka. Potom si k tomu přičtete ten slušný výkon, super jistý podvozek. A z Renaultu Megane E-Tech najednou máte auto, se kterým se na každodenním ježdění žije opravdu velice příjemně. Snad jediný zvláštní rozhodnutí, které muselo nastat během vývoje Renaultu Megane E-Tech, bylo řízení. Je sice dobře navážený, je přesný jako žiletka, ale pro daný styl auta mi přijde skoro až zbytečně rychlý. Ono působí skoro až sportovně. A především, když vezmete v potaz, že Renault Megane E-Tech je takovej pohodář, kliďásek a pak máte řízení, kde i 5 cm na volantu, znamená, že vám auto skočí doslova o metr na silnici, tak mi to přijde skoro až zbytečný. On potom v přímém směru působí i skoro až nervózně, protože i milimetrový pohyby na volantu, sledujte to, se okamžitě přenášejí na silnici.
bej tohle nějaká RS verze, řeknu, no, super, ale u takového běžného denního auta bych si přeci jenom uměl představit, že kolem středové polohy by to mohlo být i o něco vlažnější. Nabíjení už ani nemůže být jednodušší. Prostě jenom připojíte ke stojanu, použijete kartu, která vás pustí prakticky ke každý nabíječce v Evropě a jedete. Maximální dobíjení je teda 130 kW. To je spíš takový průměr a u 50% už to klesá na nějakých 70. Reálně si tak u nabíječky počkáte asi 35 minut. Upřímně, čekal bych trošku rychlejší, především vzhledem k tomu, jaký má Renault s elektromobily zkušenosti. Ale kdo ví, MEBčkový elektromobily taky začínaly na 125 a po pár updatech jsou na 170. Tak kdo ví. Rozhodně ale potěší domácí dobíjení, protože Megane zvládne až 22 kW. A to kromě Taycanu a e-tronu GT nezvládne asi nikdo. A ty to mají navíc za příplatek. Doma, když budete mít dostatečně silný wallbox, počkáte si jenom asi 3,5 hodiny. A kolikže si tedy vezme? Týdenní průměr se mi ustálil na hodnotě 18,9 kWh na 100 km. A přitom byla víc než polovina cest po dálnici a teploty se sotva kdy podívaly nad nulu. Vzhledem k podmínkám jde o jeden z nejlepších výsledků, co jsem zažil. Jedním rozhodnutím během vývoje si ale nejsem úplně jistý. Megane E-Tech je vždycky předokolka. A upřímně je mi úplně jedno, že není k dostání ve čtyřkolce. To Megane nebyl nikdy, takhle velký auto to ani nepotřebuje. Obecně si ale myslím, že pro elektromobily je daleko vhodnější zadní pohon. Kvůli tomu, jak intenzivně musí bojovat gumy s přívalem kroutícího momentu, tak přece jenom ta přední náprava se odlehčuje trošku s nás a má tendenci vám nechat ten výkon trošku vyprchat jedním odlehčeným kolem. A to především, pokud jsme v situacích jako teď, kdy prší. Nedej bože, kdyby začalo sněžit. I přes drobná zaškobrtnutí na mě udělal Renault Megane E-Tech velký dojem. Zajímavé technologie, styl a dobrá spotřeba. Bez debaty jde o jeden z nejpovedenějších elektromobilů na trhu. V základním provedení se vejde do milionu, testovaný vůz těsně přelezl 1 300 000 korun. V rámci zaběhlé konkurence je to vlastně fér nabídka. Cenová bouře zuřící na americkém kontinentu, ale vyloženě volá po odpovědi evropských automobilek. Auta tu očividně stále dělat umíme, tak hlavně nezaspat.